Joyeux Noël. Joyeux Noël. S'il vous plaît, réservé. Přineste vánoční poleno. Poleno? Oui, poleno. Poleno. Což jste, vše už dávno začalo. Feliz Navidad! Biden, kyblíček prosím. Uju. Uju. Dobrý to máte, holčičky? Dobrý? Dobrý. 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 Omáčka máte? Máme. Merry Christmas! Ahoj! I'm from Czech Republic. With beer? What the fuck? Čau, čau! Merry Christmas, bro! To je překvapení. Tak to jsem nečekal. Na zdarově! Sražděstvo!